Nedostatek hráček a přebytek ambiciozních hráčů vytváří na mistrovství České republiky smíšených dvojic často neobvyklé dvojice. Mnohem častěji než na jiných turnajích tak vidíte rodinné příslušníky, manžele, partnery a další spřízněné duše, které se vydají na pouti k tomuto titulu mistra České republiky. Petr Morávek, zvaný Čolek. Petře, věříš na horoskopy? Moc ne. My jsme totiž, to asi málo kdo ví, ale jsme se narodili stejný den, stejný měsíc a stejný rok. Co si myslíš, že máme ještě my dva společného? Tak asi lásku k petangu. Ty jsi Spartan, já jsem slavista. Aha, tak až taková rivalita. Ty jsi v posledních, myslím si tak, dvou, třech letech jsi se strašně zlepšil v petangu. Čím to je? No, abych pravdu řekl, tak jako je to hlavně ten alkohol. Jsem opravdu jako na těch důležitých turnajích jako nepil, nebo jsem snažil co nejmíň. Chci být na vyšší úrovni než jsem a snažím se prostě hrát co nejlíp. Dostal jsi se do reprezentace, baví tě petang teďko nejvíc, co jsi kdy hrál, anebo třeba na začátku to bylo? Bavil mě vždycky, baví mě to čím dál víc. Jsou těžší zápasy, teď dokonce jako ta cizina a tohleto nějaký úspěchy, ale určitě teď jako třeba Peťa Vavrovičů, Peťa Papku, Kuba Jakončilu a tohle jsme dobrá čtyřka. V současné době prostě mám období, že mě to baví úplně nejvíc. Kromě vítězství v kvalifikaci, jakýho tvého výsledku nebo zápasu konkrétního si nejvíc vážíš? Nejvíc si teda, když to můžu říct jenom sám osobně, nejvíc mě potěšili vlastně mistrovství republiky jednotlivců asi před 3 rokama, možná 3-4, když jsem skončil 3., když jsem skončil neskušeně na Hanse Šrubazový. 3. místo a to si myslím, že to byl pro mě jako můj individuální nejlepší výsledek. Máš nějakého neoblíbeného soupeře, kterého si třeba nikdy ještě neporazil? Nebo špatně se ti proti němu hraje? Proti komu se mi nejhůř hraje, tak to jsou takzvaný nováčci, který prostě hrajou bez bázně a hany. Takže proti nováčkům a proti takzvaným, že hrajou poprvé. Ty vaříš doma? Vařím. Co děláš nejradši? Cokoliv. Mám rád rejži, brambory, nesnáším knedlíky, nemusím špagety. A když si udělám radost, tak nějaký pořádná flákota masa.